co se týká policie, samozřejmě MotoGP je jedno z největších bezpečnostních opatření, které každoročně policie České republiky realizuje, s tím, že kromě krajského ředitelství jsou do toho zapojeny i další složky, ať už letecká služba, pyrotechnická služba, útvar vzdělání. Samozřejmě my jsme se neobešli bez dobré spolupráce městské policie, bezpečnostních agentur, které se zajišťují vstupy a tak dál, samozřejmě dopravní podnik a za po zkušenostech z loňského, předloňského roku hasičský záchranný sbor a zdravotní záchranná služba. Co si myslím, že je letos velice pozitivní, že ani jedno dálniční křížení na D1 nebude omezeno stavebními pracemi, dokonce i západní přivaděč bude zprovozněn pro oba dva směry, takže z pohledu dopravy, nájezdu, rozjezdu z hlediska dálnice D1 bezprostředně v okruhu, v blízkosti okruhu a Brna by neměl být žádný zásadní problém. Parkovací plochy jsou standardní, tak jak v každém roce. Tady jenom prosím, apeluji na všechny, aby přece jenom dopředu si naplánovali cestu, počítali s tím, že i uzavírky jsou, ať už je to D2, ať už je to samotná rekonstrukce D1 a tak dál, v čase, aby zbytečně potom nebyli nervózní. Co se týká bezpečnostních opatření, má to jako standardně 2, 3, 4 části, to znamená samotný veřejný pořádek, otázka měkkých cílů v rámci areálu automotodromu, to znamená, počítáme s kontrolama při vstupu, počítáme s pyrotechnickýma prohlídkama, protože přece jenom pořád je vyhlášen první stupeň nebezpečí, nicméně žádná reálná hrozba není. Nicméně přesto i z preventivních důvodů ty pyrotechnické prohlídky budou probíhat. S tím souvisí potom i využití dalších technických prostředků, což je letecká služba k, řekněme, hlídání parkovacích ploch, myslím tím drony. Samotnou kapitolou potom je otázka rozjezdu, to znamená provádění dechových zkoušek u řidičů, samozřejmě stotožňování vozidel s OTPčkem, tak jak tomu bylo v předcházejících letech. Samotné opatření na územním odboru Brno-Venkov, to souvisí s kempy, to znamená posílení noční dohled v rámci veřejného pořádku, opatření v Brně městě, standardní, nic zásadního se v tom nemění. V každém případě opětovně žádám všechny návštěvníky, aby opravdu respektovali pokynu pořadatelů, respektovali pokynu policistů, protože ta usměrnění, které budeme dělat, budeme činit s ohledem na bezpečnost, na situaci a na vývoj, který bude. Pro bezpečnost byly zpracovány i případně evakuační plány, znovu říkám, žádná hrozba nehrozí. Na druhou stranu máme zkušenosti 2 roky zpátky, kdy v blízkosti okruhu byla nalezena historická munice. Co se týká medializace, doporučuji všem samozřejmě sledovat dopravní zpravodajství. Po celou dobu vám bude k dispozici tiskový mluvčí. Na telefonu informace budou zvlášť o dopravě zveřejňovány na Twitteru, na Facebooku, budeme předávat i dopravní zpravodajství, takže proto, aby ta informovanost byla a byl zajištěný hladký nájezd a pak samozřejmě i rozjezd. V případě, že budou jakékoliv dotazy na tiskového mluvčího, není problém, bude k dispozici, případně co bude potřeba zodpovědět. Znovu říkám, opatření je v režimu prakticky loňského, standardní dotaz novinářů, kolik bude policistů. A jestli vás počítáme, že za ten víkend bude odslouženo zhruba standardně až 2000 směn policejních.